Děkujeme za stažení knihy v bezplatné elektronické knihovně Royal Libru. HTTP Royal Libru. Všechny knihy od autora. HTTP Royal Libcum Autor Gaidar Egor Hpml. Stejná kniha v jiných formátech. HTTP Royal Libcum Bo Gaidar Egor Gosudarstvo i evoluce i Hpml. Příjemné čtení. Jiří Gaidar Stát a evoluce úvod. Tato malá práce byla napsána velmi rychle, v srpnu-září 1994. Dlouho se na to ale připravovalo. Již dávno jsem překonal potřebu chápat konkrétní, včetně taktických problémů našeho současného politického života v obecnějším kontextu jak ruských, tak světových dějin. Jaké jsou zásadní problémy a definující sociální invarianty, které se skrývají pod zvlněným povrchem rychle se měnících politických jevů? Jaké odlivy a toky dávají vzniknout těmto vlnám a této pěně? To, co se dnes v Rusku dělá, není politika, ale historie. Máme historickou volbu, která určí náš život a budoucí generace. Tato volba je vidět na všem, ve sporech o inflaci a neplacení, procento mezibankovního úvěru a vojenského rozpočtu, geopolitické zájmy Ruska, zdravotní pojištění, boj proti korupci, vzdělávací politika, antisemitismus, dohoda s NATO, vztah církve a státu, v každém oblázku, který tvoří mozaiku moderní politiky. A kořeny takové volby sahají velmi hluboko, procházejí staletími historie, a to nejen ruské. V poslední době se všeobecně uznává, že podstata pokračujících konfliktů souvisí s přerozdělováním majetku, s privatizací. Pojmy nomenklaturní privatizace, nomenklaturní kapitalismus obdržely občanská práva. Je jasné, že se zde blížíme k samotnému jádru velmi významných podkladových procesů, které určují, co je na povrchu viditelné. Studium této řady jevů však teprve začíná. Nomenklaturní privatizace není ojedinělým jevem. V jistém smyslu máme před sebou jeden z hlavních fenoménů světového společensko-politického vývoje. Kořeny konfliktů, které otřásají naší dnešní společností, sahají mnohem hlouběji, než tomu bylo v roce 1917. Práce na této knize mi pomohla přesněji pochopit, co je dnes skutečnou volbou Ruska. Pochopit něco jiného, jaké společenské zájmy, především zájmy elity, určovaly nejdůležitější zlomové okamžiky ruských dějin 20. století. Pokud toto dílo probudí vlastní úvahy čtenářů, budu mít za to, že jsem svého cíle dosáhl. Tuto knihu bych nemohl napsat bez pomoci blízkých a podobně smýšlejících lidí, zejména mého otce Timura Arkadievyče Gaidara a Takel a Radzikovského a Ulyukajeva. Přečetli rukopis a učinili řadu důležitých podnětných poznámek a obecných úprav. Vyjadřuji jim svou hlubokou vděčnost. Tuto práci jsem věnoval památce předčasně zesnulého Vasilije Ilarionoviče Seliumina, nejen jednoho z našich nejlepších ekonomů a publicistů, ale také úžasně čestného a odvážného politika. Vasilij Ilarionovič byl skutečný ruský muž, jeho vlastenectví bylo tak přirozené, že se mu zdálo směšné a stydělo se o něm mluvit nahlas. Zdá se mi, že názory rozvinuté v této knize jsou velmi blízké názorům Vasilije Ilarionoviče na budoucnost, na vyhlídky rozvoje naší země. Kapitola i dvě civilizace západ je západ východ je východ nikdy se s nimi nesetkej. R. Kipling já horlivé debaty z let 1987-1991 utichly. Dnes chápeme, že opozice kapitalismu vůči socialismu není dostatečně kompletní definicí naší historické kolize. Bylo nutné hlasitě a jednoznačně prohlásit, že socialismus v Rusku je navždy skončen, že naše budoucnost je na cestě tržní ekonomiky, ale nemůžeme se tím omezovat. Je nepopiratelně pravda, že většina zemí s tržní, kapitalistickou ekonomikou, přesněji řečeno z prvky takové ekonomiky, je v bídném stavu stagnující chudoby. Jsou mnohem chudší než Rusko, které teprve vstupuje na dráhu trhu, i když tam jsou milionáři, jako my. Odmítnutí socialismu samo o sobě ještě nezaručuje ani ekonomickou prosperitu, ani slušné životní podmínky, v což mnozí doufali v roce 1990, naivně se domnívali, že stačí změnit fetiš a výměnou za odmítnutí komunistického prvorozenství dostaneme kapitalistická polévka, vyměníme kapitál za kapitál. Ale v zemích třetího světa se žije mnohem více než v zemích prvního světa a z našeho bývalého druhého světa jsou brány otevřené tam i tam. Berouce na vědomí tento jednoduchý fakt, kritici kapitalismu, vlastenci, komunisté a tak dále, naprosto správně. Tady je jen recept, co dělat, aby země neklesla na úroveň třetího světa, aby Rusko z hlediska hospodářského a sociálního rozvoje pevně zaujalo své místo v prvním světě, píší, jak se říká, přesně naopak. Za nejdůležitější historické dilema pro nás dnes můžeme považovat tradiční opozici Východ-Západ. To je jedna z hlavních dichotomií světových dějin, přinejmenším do probuzení asi je na konci 19. století.
Od té doby začalo mnoho východních zemí, včetně těch nejvzdálenějších, obratně využívat principy západního sociálního systému. A právě o těchto zemích je známo, že dosáhly největšího rozkvětu. Samozřejmě ani v nejmenším nepředstírám, že se pokouším popsat v jakékoliv schematické formě světově historický proces. A to jen by vyčlenil 21 civilizací v historii lidstva, 21 typů společnosti, z nichž pouze dvě spadají do kategorie západní. Samozřejmě nelze charakterizovat, pokud připustíme klasifikaci a to jen by jeho 19 dalších civilizací jako východní. Tyto klíčové znaky, faktory tvořící systém, které použije níže, když mluvíme o západních a východních civilizacích, jsou spíše lokální povahy. Ale i když jsou nepoužitelné pro vysvětlení celé řady historických jevů, jsou nezbytné pro stanovení strategických cest rozvoje ruské společnosti a státu. Analýza asijského výrobního způsobu, kterou podal Marx, je pro nás stále aktuální, protože tato analýza bohužel příliš úzce souvisela se socioekonomickou realitou naší země. Samotná Marxova analýza vycházela z mocných evropských tradic sahající až do 15. století odsuzujících východní despotismus a realizující se v konfrontaci s východem. Marx věděl klíč k východnímu nebi v nepřítomnosti soukromého vlastnictví. Pokud nesoukromí vlastníci půdy, ale stát přímo čelí producentům, jak je pozorováno v Asii, jako vlastník půdy a zároveň suverén, pak se nájemné a daně shodují, nebo spíše neexistuje žádná daň, která by se lišila od tato forma pozemkové renty. Stát je zde nejvyšším vlastníkem půdy. Suverenita je zde pozemkovým vlastnictvím soustředěným v celostátním měřítku. Ale v tomto případě neexistuje soukromé vlastnictví půdy, i když existuje soukromé i komunální vlastnictví a využití půdy. Je zřejmé, že vlastnictví půdy je základem všech vlastnických vztahů. Absence plnohodnotného soukromého vlastnictví, neoddělitelnost vlastnictví a správní moci s nepochybnou dominancí druhé, mocenské vztahy jako univerzální ekvivalent, jako měřítko jakýchkoliv společenských vztahů, ekonomická a politická nadvláda byrokracie, často beroucí despotické formy, to jsou určující znaky východních společností. Podobné rysy jsou zemím třetího světa vlastní i dnes. Právě oni jsou především příčinou zaostalosti a stagnující chudoby, jsou také zárukou, že tato zaostalost a chudoba bude zachována, reprodukována, prohlubována a dále. To vše má hluboké objektivní historické důvody. Celému nekonečně rozmanitému mimoevropskému starověku a středověku jsou cizí jasné záruky soukromého vlastnictví a práv občanů i podřízenost státu společnosti. Stát toleruje soukromé vlastnictví, trh, ale nic víc. Jsou neustále v podezření, pod přísnou kontrolou a opatrovnictvím vševidoucího byrokratického aparátu. Vydírání, konfiskace, narušování společenského postavení, omezování prestižního konzumu, to je úděl i bohatého soukromého vlastníka ve východních despotismech, pokud není nerozlučně spjat s mocí. Je to moc, která je zde hlavní, je také klíčem k zbohatnutí, když to okolnosti dovolí a jedinou spolehlivou zárukou proti konfiskaci, pokud ztratíte pozici, vaše jmění vám bude odebráno. Majetek je věčnou kořistí úřadů a úřady mají vždy plné ruce práce se získáváním majetku pro sebe, především kvůli přerozdělování toho stávajícího. Kodexy východních říší jsou obvykle dlouhé a podrobné seznamy povinností občanů vůči státu, kodexy administrativních omezení jejich života a hospodářské činnosti, v nichž se prolíná pár práv vlastníka. Silný stát, slabý lid, princip legalisty a reformátora z Hang Yang 1, koncentrované stělesnění ideálu východních států. Ale slabí lidé se státu velmi mstí. Systém, kdy jsou majetek a moc neoddělitelné a moc je primární a majetek druhotný, má několik důležitých rysů. Za prvé, neexistují žádné účinné pobídky pro výrobu a hospodářskou činnost. Podnikatel zbavený záruk, závislý, neustále přemýšlející o nutnosti dát úplatek, se častěji věnuje obchodu, spekulacím, finančním podvodům nebo lichvě, téze ten likvidní podnikání s rychlou návratností než investice do dlouhodobého podnikání. Pokud jde o hlavního vlastníka, úředníka, jeho majetnické postavení je čistě parazitické, organizace složité hospodářské činnosti je obecně mimo jeho kompetenci a zájmy. Odtud stagnující, neustále se reprodukující chudoba, odtud potřeba mobilizační ekonomiky, která nemá žádné podněty k seberozvoji a pohybuje se pouze dobrovolnými impulsy shora. Pohyb, který je neustále klouzavý a ponechán sám sobě, okamžitě zamrzne. Pro obnovení procesu je nutné opět všemožně posílit stát, samozřejmě opět okrádáním soukromého sektoru. Za druhé, velké přerozdělování majetku se stává prakticky nevyhnutelným spolu s politickými krizemi a změnami moci, vždyť vlastnictví je v určitém smyslu pouze atributem moci.
Poté, co získali moc, spěchají zabavit majetek odpovídající jejich hodnosti. Nelze-li získat významný majetek bez obsazování silných mocenských pozic, pak je to pach majetku, který podněcuje politické otřesy. Stále více mocenských skupin a jednotlivých vůdců je připraveno zaútočit na moc i přes hory mrtvol, přičemž nesledují ani tak politické, státní cíle, ale spíše hrubě obchodní cíle, zakryté tou či onou formou demagogie. Majetkové vztahy se stávají stejně nestabilními jako ty politické. Ukazuje se, že moc je dvojnásob atraktivní. Jak moc samotná, tak i jako jediný spolehlivý zdroj bohatství a pohodlí. Politické krize se mění v hrozné zlomy v celé sociální a majetkové struktuře společnosti. To vše dohromady opět neumožňuje společnosti rozvoj, žene ji v kruhu stagnující chudoby. A čím je společnost chudší, tím silněji její vůdci usilují o bohatství. Za třetí, velmi mocný stát se ukazuje jako slabý a prohnilý zevnitř. Rozleptávají ji nositelé státnosti, úředníci, kteří nepřestávají lovit majetek. Obyčejná korupce rychle vede k vytvoření významného majetku. Úředníci se intuitivně snaží stabilizovat svou pozici, přeměnit svou moc v majetek. Příděly udělené za službu se dědí a poté se začnou prodávat. Moc trochu zeslábne, jmenovaný guvernér se začne chovat jako nezávislý princ. Půda, formálně státní půda, jejíž výnosy mají uspokojovat potřeby státu, se ve skutečnosti prodává a kupuje, koncentruje se u bohatých úředníků. Stát jsem já je vzorec, podle kterého se vyvíjí byrokratická privatizace. Vybírejte daně do vlastní kapsy, používejte státní majetek jako svůj, to je jejich vzorec pro privatizaci. Taková privatizace se samozřejmě rozkládá, oslabuje stát, ale v žádném případě nemění jeho typ. Úředníci a po privatizaci zůstávají úředníky. Ani je nenapadne oddělit se od státu odebráním jejich majetku. Smyslem východní byrokratické privatizace je pouze uspokojit přemrštěné choutky vládnoucích v rámci stávajícího systému při zachování neoddělitelnosti moci a majetku pod nadvládou prvního. V rámci takovéto restrukturalizace stávajícího systému nedochází k utváření institutu skutečného legitimního soukromého vlastnictví. Dochází pouze k dělení uloupeného státního majetku státními úředníky. Začarovaný kruh, ve kterém se točí východní civilizace, není přerušen, začíná nové kolo. Stát vyčerpaný státníky se nakonec zhroutí. Nový suverén, jeden ze soupeřících hodnostářů nebo vůdce rolnického povstání nebo dobyvatelský soused nebo nomád, opět obnovuje účinnost centralizované moci, přerozděluje soukromé pozemky, zpřísňuje kontrolu nad využíváním půdy. Na místa dobytých vazalů přicházejí určení náčelníci. Příjmy státu rostou. A po několika generacích úředníci opět začnou privatizovat státní majetek. Vše se opakuje. Takový dynastický cyklus je samozřejmě nejzřetelněji viditelný v historii Číny. Ale není těžké ho najít v Egyptě a ve státech střední a západní Asie. Pro podnikatele, soukromého vlastníka, tento opakující se koloběh nenechává žádnou naději. V období posilování říše je pod mocnou kontrolou a podezřením, pod věčným rizikem konfiskace. Oslabení impéria otevírá cestu chaosu, občanským sporům, loupežím, cizím výbojům, kdy není nic zaručeno. V období své moci je východní despotismus nebezpečný, zatímco jeho oslabení je neúnosné. Samotný koncept reforem v mimoevropském starověku je nerozlučně spjat s novou obrodou státu, zchátralého v předchozím období, ale na starých základech. Zpřísnění kontroly nad vlastnictvím půdy, zvýšení efektivity byrokratické mašinérie, tlak na skupiny, které nebyly pohlceny státem, TZN, znát soukromé vlastníky. V historii východní společnosti vznikaly mnoho tisíc let před západními. Mocenské vztahy jsou skutečně nejdůležitější pro zefektivnění situace v jakémkoliv lidském společenství, kmenem počínaje. Snesení moci a podřízenosti vzniká dříve, než dojde k nahromadění majetku, než se vytvoří systém vlastnických vztahů. Historicky je moc primární ve vztahu k majetku. Samotná akumulace majetku je možná především díky tomu, že moc strukturuje a organizuje lidské společenství a jeho aktivity. Přirozeně se pak majetkové vztahy začnou umisťovat do již zavedené matrice moci. Pevným podřízením majetku moci zůstávají východní společnosti, nesamostatné zákony, nikoli dynastie, ale základní socioekonomická struktura těchto společností, vysoce stabilní. Rychlé metamorfózy v nich začaly snad až na konci 19-20 století v procesu masivního prolínání různých typů civilizací. I západní systém se oddělil od společností východního typu ve druhé třetině 1000 let před naším letopočtem v Řecku. Vznik tohoto systému je charakterizován jako řecký zázrak a zůstává nevyřešenou záhadou. Známý badatel východu, Vasiliev, píše.
Těžko říci, co způsobilo archaickou revoluci, kterou lze s klidem přirovnat k jakési sociální mutaci, protože v celé historii lidstva byla jediná a tedy svým charakterem i výsledky jedinečná. Teprve v 19. století se Západ a Východ skutečně setkali. Toto setkání ukázalo výhody západního systému. Expanze v různých podobách šla ze západu na východ a nikdy opačným směrem, dokud Japonsko a další východní draci asimilovali západní systém tak úspěšně, že mu mohli konkurovat. Jaký je hlavní význam západní mutace? Můžeme o tom soudit alespoň pozdější reflexí západních badatelů, kteří s úžasem konstatovali, že na východě chybí takový základní prvek západního systému, jako je rozvinutá koncepce soukromého vlastnictví osvobozeného od státu, především půdy. To znamená, že na řecké mutaci je hlavní to, co ji oddělovalo od východního prapředka, změna vlastnických vztahů, vznik rozvinutého systému soukromého vlastnictví, legitimního právně i sociálně psychologického, stále více nezávislého na stát. Soukromé vlastnictví je skutečně stejně soukromé a ne jako jeden z atributů moci. Později, když již stojíme na tomto základě, lze tyto vztahy považovat za samozřejmé a lze se divit jejich slabému zastoupení ve východních společnostech. Vasiljev poznamenává. Jedna věc je jistá. Hlavním výsledkem proměny struktury tradičních společností ve starověkém Řecku. Například zbytku světa do popředí, zejména v kombinaci s dominancí soukromé zbožní výroby, orientované převážně na trh s vykořistováním soukromých otroků, tj. Otroků nepatřících státu, ale soukromým osobám, například absence silné centralizované moci a se samosprávou obce, městský stát, polis, po reformách Solona, začátek 6. století PŘNL. Vznikla ve starověkém Řecku struktura založená na soukromém vlastnictví, která nikde jinde na světě tomu tak nebylo. V důsledku toho se postupně vyvinul systém, kde stát sám není vládcem, ale nástrojem v rukou politiky. Práva občana, která nelze zpochybnit, jsou axiomem. Řecko i Řím samozřejmě zažili spoustu tyranů, násilí, svévolných konfiskací, ale to vše je již jako povrchové vlny nad mocnou vrstvou hluboce zakořeněných soukromoprávních vztahů. Co je ve východním světě přirozeným právem, povinností moci, zde je neslýchaná tyranie a svévole. I když Římská říše zanikla rukou barbarských dobyvatelů, kteří promíchali celý systém existujících vlastnických vztahů, soukromé právo zničilo rozvinuté společenské a správní instituce, přineslo na ostří svých mečů tradičně východní společenské instituce, starověké společenské dědictví nezmizelo beze stopy, ale bylo zachováno, alespoň v podobě mentální tradice a poté pomalu, tvrdošíjně modifikované feudální instituce, právo, posilovalo procesy privatizace, poskytující svůj ideologický základ. Feudální systém, který se v Evropě sformoval na troskách antické říše, na rozdíl od něj neobsahoval pro světovou společenskou praxi nic unikátního. Tendence k feudalizaci s oslabováním centralizované moci je známým rysem starověkých států. Pokud neexistuje mocná centralizovaná byrokracie, země jsou rozděleny na osudy válečníky. Ti poslední se snaží proměnit podmíněné vlastnictví v plné. Pomáhá jim v tom tradice. Knížata pověřená správou krajů získávají nezávislost a právo dědit. Komunita vedle rytířského hradu má ochranu před lupiči. Raději by pomohl než vzdálený král se svou armádou. Soukromé vlastnictví půdy v římském nebo moderním smyslu slova ve středověku neexistuje a ani existovat nemůže. Země je považována za svou a král, hrabě, rytíř, komunita a rolníci na ní mají překrývající se práva. Podobné struktury lze nalézt v Číně během období Chunkwiu 2 a Tre Kingdoms 3 a v Japonsku za vlády Fujiwara 4 a v mnoha dalších oblastech a obdobích. To, co zde Evropu skutečně odlišuje, je staletí trvající stabilita feudálního systému a také staletí stará slabost, flexibilita, státní moci. Od 10. století, po odeznění poslední velké vlny nepokojů a vysídlení v západní Evropě, spojené s výboji Maďarů, Arabů a Vikingů, přetrvávala po staletí roztříštěnost státní struktury a stabilní feudální vztahy. Dynastické války se převalovaly, střetávaly se oddíly králů a feudálních baronů, ale nebyly to globální otřesy, nevytrhávaly kořeny ze společenské půdy, byly odřezávány pouze vršky. Poražení nebyly bez výjimky zabity, nebyly zajaty. Války nevyžadovaly maximální úsilí všech sil společnosti, její úplné podřízení státu v zájmu přežití národa nevedly k nutnosti soustředit práva na vlastnictví půdy do rukou koruny. Shrneme-li, můžeme říci, že politické otřesy na západě vedly ke globální změně celých vrstev vlastníků v mnohem menší míře, ke stále novému přetváření majetku než na východě. Jeden feudální rod často disponoval stejnými pozemky v 10 i 15 století.
Feudální pán 13. století ve své psychologii a chování již není lupičem, nejen vyděračem 9. století, který se téměř posadil na zem. Jeho rod byl po staletí spojen s rolníky společným soužitím, zakořeněnými zvyky, obyčeji, které upravují normy rolnických povinností a jejich práva. Jak poznamenal John Stuart Mill, custom je nejmocnějším ochráncem slabých proti silným. Tak se utváří základ společnosti, pocit legitimity, nelegitimnosti určitého jednání člověka a státu. Legitimita naplňuje psané zákony vzduchem, činí je nikoli papírovými, ale živými a v důsledku toho mění porušování zákona v morálně obtížný a nebezpečný obchod. Pokud by neexistovala legitimita, společnost by se skutečně stala arénou války všech proti všem 5. Soukromé vlastnické vztahy v Evropě zůstaly přes všechny otřesy legitimní. Obyčej není jen správcem starého, ale také mechanismem proměny pozemkových vztahů. Jsou-li povinnosti rolníků jasně definovány, tak proč, když s postupnou obnovou obchodu ztrácí evropská ekonomika svůj čistě naturální charakter, nelze naturální platby a odpracování nahradit penězi? Stát nepřerozděluje půdu mezi feudály. Nárok koruny na to, že je nejvyšším vlastníkem půdy mimo královskou, soukromou doménu, se časem znehodnocuje. Pozemky panství 6 se obvykle dělí na pozemky ve vlastnictví sedláků a vlastní vrchnosti. A tu a tam se postupně utvářejí tradice peněžní renty, její termíny se prodlužují. Společný pozemkový majetek krok za krokem ustupuje před soukromým. Vztah pán sluha ustupuje vztahu vlastník nájemce. Již ve 13. století v Anglii získali fremeni právo prodávat půdu bez souhlasu pána. Zvyk zapouští kořeny, smíšené, feudální právo na půdu je pomalu nahrazováno soukromým pozemkovým vlastnictvím. Právě nevšemocnost evropského feudálního státu je zdrojem složité, diferencované struktury občanské společnosti evropského středověku, která se vedle něj formuje mimo něj. Církev není podřízena státu, paralelně s ní existují její mocné hierarchické organizace, které přežily z římských dob, vytvářejí alternativní kanály společenského rozvoje a omezují své voli panovníka. Obchodní města vznikají pod záštitou panovníka či panovníka 7, pod ochranou opevněných bodů, ale rychle získávají svůj vlastní život, hierarchii a rozvinutou samosprávu. V mnohém se nepodobají současným městům východu, která jsou pod přísným dohledem státu. Před tím nánosem barbarských zvyků tu a tam pronikly jen zakryté, ale nezničené instituce starověku. Římské právo, soukromé vlastnictví, občanská práva a svobody. Feudální společnost je znovu objevuje, když jim ve svém staletém vývoji vytvoří sociální základnu. Moc a majetek se diferencují, rozcházejí, ztrácejí svou neoddělitelnost. Majetek zasvěcený tradicí se již nezabavuje libovolně, vlastník o něj již nepřichází jen proto, že nezaujímá prominentní místo v systému moci. A rychlý rozvoj sféry soukromého podnikání, především obchodu, vytváří jiné zdroje obohacení než blízkost moci. Vznik rozvinutých trhů poskytuje další záruky proti zneužití moci, konfiskacím. C. Montesquieu upozornil na odliv kapitálu jako omezovače své vole. Zvyk oddělovat majetek od místa ve struktuře moci dláždí cestu pro komplikaci sociální struktury, mnohosti hierarchií, které nejsou pohlceny státem. Stát sám, dědičná aristokracie, hierarchie uživatelů půdy, města a buržoazie, církev působí jako nezávislé, ale vzájemně propojené síly. Právě v této situaci vznikají předpoklady pro akumulaci dědičného bohatství a tvorbu soukromého kapitálu pro rozvoj. Společnost akceptovala fenomény předcházející kapitalismu, když byla tak či onak hierarchizována, upřednostňovala trvanlivost genealogických linií a neustálou akumulaci, bez níž by nic nebylo možné. Bylo nutné, aby se dědictví převádělo, aby se zděděný majetek zvětšoval. Aliance, aby společnost byla rozdělena do skupin, z nichž některé budou dominantní nebo potenciálně dominantní, aby byla vykročena tam, kde by společenské povznesení bylo, když nesnadné, tak alespoň možné to vše předpokládalo dlouhé, velmi dlouhé předběžné zrání F. Braudel. Nejlepší pobídkou k inovacím a zlepšení efektivity výroby jsou pevné záruky soukromého vlastnictví. Na jejich základě se Evropa od 15. století stále jistěji vydává na cestu intenzivního hospodářského růstu, který překonává růst populace. Je pro nás obzvláště důležité pochopit, jaká byla role feudálního státu v genezi evropského kapitalismu. Zde lze uvést několik bodů. Již bylo řečeno, že slabý stát je základem evropského sociálního a hospodářského pokroku. Neměl by ale stát garantovat právě zachování tradic, možnost mírové akumulace z generace na generaci? Není stát garantem, že nedojde k nucenému přerozdělování majetku? Není stát ochráncem jak před vnějšími dravými dobyvateli, tak před vlastními feudály?
jak je možné vyřešit všechny tyto životně důležité úkoly společnosti bez supermocného státu? A k jaké národní katastrofě slabý stát vede, je jasně vidět na příkladu Commonwealthu. Na tuto otázku odpověděla historie. Na východě stát chránil společnost, proměnil ji ve svou vlastní součást, respektive prostě ji nedovolil se rozvíjet, zakrýval ji, ždímal, drtil svou skořápkou. V Evropě, kde stále nevznikla otázka fyzického přežití etnických skupin, se vyvinula jedinečná situace, vývoj společnosti začal předbíhat vývoj státu. Vznikla elita, včetně dědičné, která cítila svou nezávislost na státu a byla základní součástí společenského systému, nikoli výstrojí státní mašinérie. Ano, silný, rigidní stát teoreticky garantuje ochranu vlastnických práv, ochranu před jinými státy, před feudály atp. Ale musíte za to zaplatit přemrštěnou cenu, protože stát je příliš silný ochránce. A nechrání majitele před nejstrašnějším nepřítelem, nejmocnějším, všepronikajícím, před samotným státem. Společnost musela nashromáždit síly, aby takového obránce neohroženě přijala jako silný stát. Společnost s tradicemi, včetně právních, s rozvinutou sociální diferenciací, s hluboce zakořeněnou vírou v nezávislost člověka a jeho majetku na vůli státu s institucemi chránícími tuto nezávislost, taková společnost byla vnitřně připravena neporušit pod těžkou rukou státu, ale naopak využívat sílu státního stroje v zájmu jeho rozvoje. Pokud stát a pouze stát učiní vlastnictví legitimním, poskytne mu legalitu, právní důvody, nebude žádný trh. Pokud legitimita vlastnictví nezávisí na státu, pokud je ve vztahu ke státu primární, pak stát sám bude pracovat pro trh, stane se jeho nástrojem. Při vzniku silných států v Evropě, kde na to byla společnost připravena, neexistuje žádný zázrak předem stanovené harmonie. Rozvoj společnosti, vznik trhu dal impuls k integraci národů, zničil uvolněnou feudální strukturu. Národní státy vyrostly ze společnosti, nebyly na ní postaveny jako obří modla. Tak to bylo v Anglii a Francii v Xvixvieji století, v Prusku v Xvixvieji století. Hospodářská politika evropských států byla vždy poměrně aktivní a jen ve vzácných případech byla redukována na čistě fiskální funkce. V jistém smyslu je státní kapitalismus na západě charakteristický ani ne tak pro 20, jako pro 17-18 století, kdy dominovala politika státního merkantilismu přispívajícího k primitivní akumulaci, protože stát prováděl aktivní obchodní a koloniální politiku. Až do válek přímo se podílel na vytvoření východoindických a západoindických společností v Anglii a Francii, na výstavbě loďstva a v 19. století železnic, na rozvoji vojenského průmyslu a tak dále. Všechny tyto snahy státu ale nešly napříč, ale podél přirozené linie vývoje stanoveného trhem. Všechny tyto snahy státu byly nasazeny na jasně definovaném poli legitimního soukromého vlastnictví, volného trhu, byť v některých případech omezeného protekcionistickými tarify a oddělení moci a majetku. Aniž by vstupoval uvnitř soukromých statků, v těchto rámcích stát pracoval na posílení kapitalismu, na jeho rozvoji a ne na jeho potlačení. Evropské státy, flexibilně se přizpůsobující povaze tržních vztahů, omezily svůj vliv na ekonomiku v 19. století, kdy soukromý kapitál již nashromáždil dostatek sil pro seberozvoj. Evropským západním společnostem se podařilo najít nejefektivnější řešení hlavního úkolu ve známé historii lidstva. Optimální spojení tradic a vývoje. Na východě se realizuje strnulost a strnulost systému, který se krvavě rozpadá a je obnoven ve své dřívější podobě. Na západě, růst založený na tradicích, růst, který odstraňuje rozpory, umožňuje shrnout jak materiální, tak duchovní výsledky života předchozích generací. To není apologetika. Nevydávejte úspěch za nějakou absolutní pravdu. V západních společnostech bylo dost převratů a krizí, vývoj pokračuje, snad nevidíme za rohem nové bouře, které je čekají. Buržoazně demokratický systém zahrnuje mnoho zjevných nedostatků, nespravedlností a v žádném případě není konečným závěrem moudrosti země, jakýmsi šťastným koncem lidských dějin. Kapitalismus rozhodně není stělesněním absolutní ideje světových dějin. Pravděpodobně, jak se lidstvo integruje, budou se prostřednictvím konfliktů a bojů rozvíjet nové formy společnosti, nové mezistátní, světové formy komunitního života. O buržoazní demokracii se dobře říká, že je to nejhorší forma vlády, kromě všech ostatních. Inu, mezi civilizacemi, které v posledních staletích fungují na historické scéně, se ta západní ukázala jako nejúčinnější. Nejnebezpečnější výzva, které evropský kapitalismus při svém rozvoji čelil, vycházela zevnitř. Souviselo to s pomalu se hromadícími změnami v 18. 19. století, které se pod vlivem technických objevů a společensko-politických změn náhle dramaticky zrychlily.
a nezvykle rychlý postup s sebou nesl značná nebezpečí. Zdálo se, že evropská loď vybočila z jasného kurzu, chycena bouří, že evropské dějiny se točí v katastrofální dialektické pasti. Marx o tom psal s impozantním mefistofelským triumfem. Moderní buržoazní společnost, která jakoby kouzlem vytvořila tak mocné výrobní a směnné prostředky, je jako mák, který se již nedokáže vyrovnat s undergroundem síly způsobené jeho kouzly. A pak ještě hrozivěji, slavnostněji, dialekticky. Ale buržoazie nejenže vykovala zbraň, která jí přináší smrt, ale také zrodila lidi, kteří proti ní tuto zbraň namíří, moderní dělníky, proletáře. Jak je dobře známo, Marx došel v důsledku své analýzy kapitalistické společnosti k nesprávným závěrům. Věřil, že buržoazní výrobní vztahy zaostávají za výrobními silami. Ve skutečnosti bouře, které otřásaly Evropou dobrých 100 let od roku 1848 do roku 1945, které se nazývaly socialismus, komunismus, fašismus, nacismus a skutečně několikrát hrozily vykořeněním stromu evropské civilizace, tyto bouře byly zcela jiné povahy. I v urbanizace, ničení tradic navyklého způsobu života, dávají půdu pro revoluci naděje, prudký nárůst nároků ještě chudých nižších vrstev. S pádem třídních bariér se myšlenka všeobecné rovnosti zmocňuje mas a stává se hmotnou silou, silou beranidla. Nechytá se ani tak proletářů, jako spíše rastignaců, mladých ambiciozních vyvrženců, kteří pro sebe nevidí příležitost zaujmout vysokou pozici díky jim a pokojně stoupat po společenském žebříčku. Nezbývá než tento žebřík hodit na zem a kopnout do něj nohama. Zničíme celý svět násilí do základů a pak budeme naši, vybudujeme nový svět, kdo nebyl ničím, stane se vším. Opravdu nevím, co je tady proletářské. Upřímná hymna mladých ambiciozních lidí. Není náhodou, že všichni vůdci největších destruktivních revolučních hnutí byli jen typickými představiteli bezdomovecké inteligence, kteří nenašli důstojné místo pod sluncem, ať už to byl Marx, Bakunin, Lenin, Trocky, Mussolini, Stalin nebo Hitler. Samozřejmě jsem dalek toho, abych největšího myslitele a geniálního publicistu Marxe stotožňoval se zločincem Dugašvilim nebo paranoidním maniakem s Hickelbruberem. Jedno je ale společné, v příslušnosti k marginálnímu intelektuálnímu prostředí, byť k jeho úplně jiným rovinám. G. Wells například přímo napsal, že nesympatizuje s marxistickou teorií, kterou považuje za nudnou a chystá se jednoho dne vyzbrojit břitvou a nůžkami a napsat holení vousů Karlu Marxovi, ale sympatizuje s marxisty, z nichž málo kdo přečetl celé hlavní město. Toto učení a proroctví s výjimečnou silou po celém světě zachycuje mladé lidi, zvláště energické a ovlivnitelné lidi, kteří nebyli schopni získat dostatečné vzdělání, nemají prostředky a jsou naším ekonomickým systémem odsouzeni k beznadějnému námezdnímu otroctví. Zažívají sociální nespravedlnost, hloupá bezduchost a nezměrná brutalita našeho systému, jsou si vědomi toho, že jsou ponižováni a obětováni a proto se snaží tento systém zničit a vymanit se z jeho sevření. Ve 14 letech, dávno předtím, než jsem slyšel o Marxovi, byl jsem úplný marxista, najednou přestat studovat a začít život plný zdlouhavé a nudné práce v nenáviděném obchodě. Během těchto dlouhých hodin jsem byl tak unavený, že mě o sebevzdělávání nemohlo ani snít. Tohle bych zapálil obchod, kdybych nevěděl, že je dobře pojištěn. Rychle rostoucí výrobní možnosti, které se zdají nevyčerpatelné a na jejich pozadí přetrvávání chudoby, růst sociální nerovnosti, opozice jasné organizace výroby v továrně vůči zdánlivému chaosu tržních mechanismů, přecházející v nezaměstnanost, krize z nadvýroby, to vše je přirozenou živnou půdou pro šíření radikální antikapitalistické ideologie, která spojuje všechny potíže moderních společností se soukromým vlastnictvím a trhem a doufá ve světlou budoucnost s jejich odstraněním, socializací výroby. Právě na tato zdánlivě zřejmá fakta se odvolává nejrozvinutější, nejúplnější, intelektuálně atraktivní forma antikapitalistické ideologie, marxismus, který svým zastáncům poskytuje celistvý obraz světa, mravní mesianismus sekulárního náboženství a přesvědčivost racionalismu. Evropská krize je tedy krizí technologického pokroku, který překonal tradice, krizí nadějí, krizí příliš vysokých očekávání, na jejímž pozadí se zdánlivě navyklá nerovnost a chudoba najednou stávají nesnesitelnými. Nejde o krizi tržních výrobních vztahů, jak se domníval Marx, ale o krizi jejich legitimity. To je ostrý útok na legitimitu. Krize kapitalismu se nejslaběji projevila v jeho citadele, v Anglii. Zdálo by se, že tam měla krize výrobních vztahů, právě kvůli jejich největšímu rozvoji, dosáhnout maxima. Stal se však opak.
krize buržoazního vědomí ve viktoriánské a postviktoriánské forsické Anglii se ukázala být nejslabší právě proto, že myšlenky individuální svobody a nedotknutelnosti soukromého vlastnictví byly v myslích Britů zakořeněny hlouběji než na kontinentu. Ale ať je to jak chce, páteř evropské civilizace, nesená staletími, živená staletími přesvědčení o legitimitě soukromého vlastnictví, posvátné právo soukromého vlastnictví, je náhle vystavena prudké intelektuální a emocionální kritice ze strany lidé, kteří se zhoubnou arogancí, odtud název knihy F. Hayeka 8, budou budovat novou společnost podle vzorů, které si sami vytvořili. Tradiční hierarchická společnost soukromého vlastnictví se zdá být silně nespravedlivá. Závist se tedy ukazuje jako legitimní, která se rázem mění v vznešené rozhořčení, které končí omluvou za rovnoprávnost a dále v domněnku o možnosti použití chirurgických řešení k přerozdělení bohatství. U reakcionářů je tento proces někdy doprovázen přesunem z hlavního, marxistického, do bočního, rasisticko-šovinistického kanálu, okrádání ne všech bohatých, ale pouze neárijců. Proti jak Západ reagoval na výzvu marxismu? Ironie historie, o které Hegelián Marx takrát mluvil, ukázala, že je univerzální a nemá žádné oblíbence a obrací své ostří proti Marxovi samotnému. Jeho teorie se nakonec ukázala jako nikoli kyanid pro Západ, ale očkování, které zabránilo skutečně smrtelné nemoci. Nemechanické potlačování marxistické opozice, ale její asimilace, někdy za doprovodu antimarxistické rétoriky, taková byla skutečná reakce kapitalistické společnosti. Asimilace byla samozřejmě bolestivá. Koncem 19. a začátkem 20. století zažil Západ bolestivou mutaci, ale vyvázl z ní živý a zdravý. Úpadek Evropy, o kterém tolik mluvili fašisté a komunisté a také svobodní evropští intelektuálové, se nekonal. Při reflexi Marxovy revoluční výzvy sehrály vynikající roli dva myslitelé, Ed Bernstein a Lord J.M. Keynes. Bernstein ve své knize Problémy socialismu a úkoly sociální demokracie 1899 nastínil teorii sociálního reformismu pro ortodoxní marxismus mnohem nebezpečnější než výjimečný zákon proti socialistům, který platil v Německu na konci minulého století. Bernstein čelil revoluci a násilí sociálním kompromisem, s jehož pomocí lze zmírnit nejnaléhavější a nejnespravedlivější rozpory v demokratické společnosti. To je vyjádřeno v jeho slavném sloganu aforismu, který pomohl uvolnit veškerou marxistickou páru bez výbuchu. Konečným cílem není nic, hnutí je všechno. Od konce 19. století sílí trend socializace kapitalismu. Byly prolomeny třídní předěly, na pozadí jejich prudkého, skutečně feudálního posilování v zemích reálného socialismu, v maximální míře zajištěna formální i faktická rovnost lidí před zákonem a to vše nebylo za cenu revoluce, ale naopak díky posílení demokratických tradic. Ošklivé formy nerovnosti byly odstraněny. Všeobecné volební právo se stalo univerzální normou. Vývoj pracovně právní legislativy zajistil ochranu práv zaměstnanců. Formuje se systém dávek v nezaměstnanosti, důchodů, státních záruk vzdělání a zdravotnictví. Neméně důležité byly změny v hospodářské politice. Jejich podstatu formuloval, jak známo, Keynes, který úspěšně nahradil marxistickou revoluci keynesiánskou evolucí. Kniha je Keynes et General Theory of Employment, Interest and Money 1936 se objevila v době, kdy se svět vzpamatovával z velké hospodářské krize, nejsilnější ekonomické krize v dějinách kapitalismu. Tato krize se odehrála na pozadí zdánlivě skvělých a nepopiratelných úspěchů socialistického plánovaného hospodářství vzhůr a počátku vzestupu plánovaného hospodářství, čtyřletý plán nacistického Německa. Keynesiánská mutace svobodného kapitalismu spočívala v tom, že byla navržena jak konkrétní opatření, tak ekonomická metodika zaměřená na snížení nezaměstnanosti, zvýšení efektivní poptávky, překonání krize při zachování soukromého vlastnictví. To vše umožnilo dosáhnout výrazného zvýšení účinnosti státní regulace ekonomiky. Keynesiánství na rozdíl od marxismu nebylo prostoupeno globálně negativním destruktivním patosem. Byla to specifická reformistická teorie s poměrně mocnými nástroji. Nevdal prezidenta F.D. Roosevelta odráží ekonomickou ideologii keynesiánství 9. V podmínkách těžké krize, bující nezaměstnanosti se americká administrativa dokázala vzdát principů klasického svobodného kapitalismu, přistoupila k výrazným státním zásahům do hospodářského života. To hodně pomohlo situaci zachránit. Nevdal získal občanská práva i v poválečné Evropě.
Dnes, 50-60 let po Nevdealu a vzestupu keynesiánství, můžeme lépe pochopit význam mutace, kterou prošel klasický kapitalismus v první polovině 20. století a změnil se v sociální kapitalismus. Předpokladem této mutace byla jak duchovní krize první světové války, krize legitimity hlavních kapitalistických institucí, tak těžká hospodářská krize, která v roce 1929 otřásla světem. Socializace kapitalismu ve skutečnosti zahrnuje dvě různé, někdy se shodující a někdy protichůdné linie. První linie je sociálně politická. Odstranění jakýchkoliv zákonných privilegií bohatých vrstev společnosti, všemožné rozšíření společensko-politické role skupin s nízkým postavením, četné sociální záruky v oblasti medicíny, vzdělávání, zaměstnání, důchody a tak dále, financované zdaní a samotný systém progresivního zdanění fyzických osob včetně dědických daní. Druhá linie je ekonomická. Aktivní rozpočtová a měnová politika státu a snaha ji využít ke kontrole agregátní poptávky, úrovně zaměstnanosti a také ke znárodnění, za podmínek výkupu, celých sektorů ekonomiky. Nyní můžeme zcela sebevědomě říci. Hlavním výsledkem socializace kapitalismu v ekonomice je, že se nám podařilo zachránit západní společnost a zachovat ji beze změny v nejdůležitějších, páteřních aspektech. Legitimní soukromé vlastnictví, trh, rozdělení majetku a napájení. Podařilo zachovat tradice, nikoli je sekat skalpelem levopravého extremismu. V nejnebezpečnějších 30 letech bylo možné pomocí volantu Nevdealu bezpečně vést západní auto mezi útesy komunismu a národního socialismu. Polomarxismus na západní půdě se ukázal být obranou proti skutečnému marxismu, reformismu chráněnému před revolucí a totalitou. Jakmile byl trh zachován, legitimita soukromého vlastnictví přežila a do hry vstoupily ochranné mechanismy samostatně se rozvíjející ekonomiky. Státní regulace a sociální reformismus se vyhýbají explozi na lidech, ale sami o sobě nevedou k hospodářskému pokroku. Naopak jsou známy výsledky dlouhodobého a důsledného provádění takové politiky, blokování ekonomického růstu, rozpočtová krize, rostoucí inflace, snižování soukromých a nízká efektivita veřejných investic, únik kapitálu, v konečném důsledku stagnace a rostoucí nezaměstnanost, to je přesně proti čemu byla keynesiánská politika namířena. Od 70 let se proto kyvadlo hospodářské politiky na západě posunulo opačným směrem. Začal návrat k tradičním hodnotám liberalismu a volného trhu. Jedním z výrazů toho byla ekonomická teorie monetarismu, legitimního dědice klasického liberalismu. Politickou podporu získala s nástupem k moci politiků konzervativní vlny koncem 70. Začátkem 80. let, především M. Thatcherové, R. Reagana. Byla provedena masivní privatizace znárodněných podniků, začal rozhodující útok na inflaci, sestra přílišných státních zásahů do ekonomiky. Nebudu zabíhat do podrobností, ale žádný příčetný politik by neignoroval zkušenosti někoho jiného a nikdo by je mechanicky nekopíroval, aby získal úvěr v Chicagu. Obvinění, která proti nám byla svého času vznesena, že místo marxistického dogmatu chceme budovat stát podle monetaristického dogmatu, jsou záměrnou demagogií. Pamatuji si, jak se svého času na sjezdu lidových poslanců Richas Bulatov snažil rozpoutat veřejnou diskusi. Tady prý existují různé koncepty trhu, sociálně orientovaný stát s vysokými daněmi, švédský model a klasicky kapitalistický, liberální, americký model. On, Hasbulatov, je zastáncem toho prvního, Gajdar je zastáncem toho druhého. A ať si poslanci, zřejmě hlasováním, zvolí mezi těmito modely cestu rozvoje Ruska. To vše je intelektuálně směšné, morálně hanebné. Nemluvě o vysoké míře neznalosti takového kontrastu, řekněme sociální německá ekonomika v měnové oblasti navazuje na tradice monetarismu mnohem přísněji než ekonomika USA, je to velmi úsměvné, pokud by to nebylo smutné a stydět se, na toto téma vůbec vážně diskutovat. Jak keynesiánci, tak monetaristé, sociálně orientovaný stát, klasický trh a liberálně konzervativní a sociálně demokratické vlády na západě, to vše odkazuje k jedné globální tradici, kterou se jim podařilo zachovat, k sociálně ekonomické prostor západní společnosti v každém případě založený na oddělení moci a majetku, legitimitě toho druhého, na respektu k lidským právům a tak dále. Vstoupit do tohoto prostoru, pevně se v něm uchytit, to je náš úkol. Pak se budeme hádat o různých modelech. Reálná alternativa je dnes u nás úplně jiná. Kapitalismus na Prahu 21. století dělí od klasického kapitalismu 100-150 bohatých let. Je to tento nový kapitalismus, do kterého musíme vstoupit, ale v jaké roli, to už záleží na nás, na politice, která bude v Rusku uplatňována.
Tady nejde o nezasahování státu do ekonomiky, ale o pravidla tohoto zásahu, TZNO, a to je hlavní, jaký bude stát. Dokud nebude porušena tradice východního státu, nelze hovořit o intervenci. Nezásah, ale úplné potlačení, k tomu je stav tohoto typu naprogramován. Výsledek je znám, ekonomická stagnace, nevyhnutelný posun Ruska k jaderné mocnosti třetího světa. Právě proti přeměně naší ekonomiky, již na nové úrovni, v ekonomiku popisovanou jako východní způsob výroby, v ekonomiku východního státu, kategoricky protestujeme, bojujeme. Připomínáme čtenáři, že východní, asijské, západní a evropské jsou zde použity nikoli v geografickém, tím méně rasovém, ale pouze v politickém a ekonomickém smyslu. Řekněme, že Japonsko lze považovat za západní a Kubu nebo Haiti za východní.